Čus a další vrýka, dneska další vrýka zase z dalšího OneBloku s Maki. Čusík. Teda, ne, Maki není ten můj papouk tady na rameni, ne, to není ona, kdybyste si náhodou mysleli. Dneska lidi, budeme teda asi, ježišma, ta liška, jak tam pobíhá, jak Magor, jedna nám trošičku, jak si utekla, teda, dvě, no. Dneska lidi bychom měli jít do Nédru, protože jste nám psali, že byste celkem docela dost chtěli, aby jsme šli do Nédru, protože prostě chcete, jako docela dost vás tam prostě psalo, že chcete, aby jsme tam šli, takže se tam dneska podíváme, protože uvidíme, co tam na nás čeká. Mě osobně si myslím, že tam na nás nečeká nějak extra nic, prostě normální Nether, předpokládám, protože tady v tomhletom světě podle mě nebude něco extra, že by tam byl, já nevím, one block v Netheru, to pochybuju, jo. na to prostě jako nevsázejte nic, no. Aspoň si tam budeme moct nabrat nějaký věci a vlastně s Makinou bychom mohli jít vlastně i do takového toho forestu, viď, modrýho a červenýho. Jo, jenom máme či problém. No. My nemáme iron, já nemůžu udělat zapalovač. Já mám 4. Dobrý. A pak mám jeden block of iron. Jo, tak tady je ten iron. Já jsem totiž dělal minule, že jo, tu... Nevymlouvej se. Tu envilku právě ne, pro ne, ně. Ne. Maki, jo, dělal jsem to pro ně, ne pro nás, teda, protože, no. Chápem se, prostě dělal jsem envilku, takže jsem to potřeboval minule, takže hodně ironu jsme na to takhle dali. Jinak napadlo nás lidi, že bychom třeba příště mohli udělat dvě věci, ještě právě pro to naše žití tady, a to konkrétně to, že bychom si mohli vytvořit iron golem farmu, protože, jak Maki Jeďko říká, máme strašně málo ironu, a pak bychom si mohli vytvořit ještě konečně nějakou mob trapku, která by normálně fungovala, protože to, co máme tady, tak je fakt jako strašný. To může se Maki potvrdit, viď? Já nevím, já na ní nechodím. No, nikdo tam nechodí, že jo? Ale chtěl by to něco. Jinak jsme taky četli, že nám schvalujete náš nápad s tím, že bychom si teda givli jednoho delfína, který nám chcípnul. Vyskočil z vody. Je to jeho vina. Jako, nechápal jsem prostě, proč vyskočil jen tak z vody. No ale, dneska se teda do toho nějak lidi vrhnem. Pokud se vám povede líbit, tak nezapomeňte hodit like, jako vždycky. Když tady bylo přesně 800 lajků, to bude úžasný. Nevím, proč mám Ice Bucket Challenge se mi hodila. A ještě na začátek, než teda se do tohohle nějak pustíme, tak já tady chci ještě vytradovat s těma vesničanama za ty emeraldy a jednu knížku, právě ten Silk Touch, protože ten jsme měli, tady mám jednu knížku, nebo počkej, už jsem to vytradoval? Ne, to je Fortune 3, tak to nic. My jsme teda chtěli vykopat, že jo, právě ten to mycelium, no, takže no, no. Kde máme toho správného, to je armorer, tady máme, jo, tohle. Tak, díky za Silk Touch, kámo, děkuji ti. A ten Silk Touch potom teda můžeme teda využít na to, abychom měli teda tu lopatku s tím Silk Touchem a budeme mít prostě hezky krásně mycelium. A můžeme si když tak potom to mycelium dát k těm krávám, jestli chceš. To by bylo celkem hezký, taková jako dekoračka, nebo udělat přímo nějaký palouk s myceliem a tam dát ty krávy, no. Hele, těžko říct, no. Nějak to prostě pak vymyslíme. Nicméně, Maki, já bych doporučoval, abychom si do Nedru udělali nějaký luky. Jo, můžem. Jsi mi tam dala fortune. Kopáček! Nechceš to nechat ty? No, dej mi ho, to já ti jenom ukazuju. Jo, dobře. On tady bude hezký v bezpečí, víš, jako kdyby tam byl právě ten iron, nebo diamanty, nebo koul, tak aby se tady jako stále tím pak kopalo, že jo? To se hodí, no. Já nám nějaký věci ještě bych měl asi tady nejspíš jako uklidit, protože já mám strašných věcí u sebe zase. Prosím, tepe. Hlavně tam, kam to patří. Jo, tady do jídla dávám jídlo. Dobrý. I med tam dám teda, jo? Protože no. To vlastně taky jíst můžem. Jo, v podstatě jo. V podstatě. Ale tak já udělám teda ty luky, jo. Jo, udělej. A tady mám normálně už počkej, tak můžeš jenom možná jeden? Mám dva. Dobře, tak já tady jenom jeden opravím, jo. On je z poloviny jenom. A šípů máme teda strašně málo, máme jich 8, jo. A tak je vytvoříme. Vezmu těch 8. Jak to zkus vytvořit? Tady máme ještě 3. A jo, a já ještě si udělám teda pořádek. Jo. Ale bambus. Máš víc šípů, já je moc nebudu používat, já to moc s tím neumím. Okej, okay, tak super, tak děkuju. 33? To jsem stačí, nevěděl. Ne? Tolik? No, docela dost, hele, víš. Já jsem trošku očekával, že bude míň, ale nevadí. Hele, kam mám udělat portál? Prosím, někde daleko, nejradši bych pak ho chtěla nějak obestavit, kdyby náhodou nám sem zašli nezvaný hosti. Jasně, a nebo tak, co mě napadlo, počkej, máš využít nějaký... Využít tamhle to, viď? No právě, že bychom to využili, že bychom tam udělali portál a pak bychom to
kolem toho nějak hezky obestavili. A třeba z jedné strany, že by byla pořád ta moptrapka. Jo. To by možná mohlo být fajn, ale máš ty máš torčky? No, 6 jich mám. Já mám právě 2, takže já bych ještě udělal nějaký rychlosti torčky. Jenom doufám, že máme teda nějaký koul. Ano, máme tady koul. Vlastně koul můžeme nakopat, když tak v tom nedru. Tam je. No, jo. Není? Já mám dojem, že teďko jako už se tam nově spamuje právě, ne? Já nevím, já v těch nových se moc nevyznám ještě. Hele, uvidíme. Vím, že na 100% se tam spavnuje gold, že jo, u těch prasat. Mm-hmm. Nebo podobně tak prostě. Tak ten já nakupu asi normálně, ten zrovna jako, jak takš, jako gold zrovna nepotřebuješ. To je ono. Nebo, no, nepoužíváš ho v podstatě moc. Vlastně k ničemu, že jo, takový jako... Ne, ještě co, teďka mi napadlo blbci, že jo, udělej si goldový nějaký věci. A proč? No, aby na tebe nešli pigmeni. Jo, tak s pigmenama já jsem se ještě teda v té nové verzi nesetkal, takže to já právě nevím. No, vidíš. Takže Makina mi aspoň dá takovouhle hezkou radu, jinak já teda postavím aspoň teda ten obsidian, teda ten portál, i když teda, máme to teda tak divně postavený tady, takže, Maki? No. Ne, dobrý, já už jsem si myslel, že jsem postavil době. Ok, takhle, ještě, tak už tady furt za mnou chodí, už mě začíná štvat. Ale Maki, takhle by to asi mělo stačit, ne? Jo? Jo, mělo by. Ideální portál. Já jsem tady teda trošičku dole, vidíš, v jednom tom rohu. To je úplně totálně rýnovedrat, tak jsem tam dal prostě o den obsidian navíc. No, normálka, že u mě? Co si budem? Jinak, jaký jsi vzala jídlo? Vzala jsem mrkev. Jenom? A kolik? 56. No to je ideál. To je v pohodě. Jinak, jo, ty obsidiany ještě si hodím do nějaký čestky, protože to fakt jako... A proč si nepoužil rovnou na všechno? Mám jenom 2? To budu mít jeden roh takhle, nebo? No dobře. Teď mám jeden roh zadělaný, dobře. No, no tak aspoň dole jsem měl dát, já bych dala nahoru třeba redstone. Okej, tak jeden si nechám. No dobrý, tak už jsme teda snad asi nejspíš ready, já teď teda hodím jde ten obsidian dolů, jak mi Makina řekla. A suni si postel ptáka. Já s tím nic neudělám. Tak. No počkej, takhle, já vlastně když budu běhat, tak on vlastně se jako spadne z toho. No už spadnu, tak si odej, aby seděl. Okej, okay. Jo, jak si čupnu. Dobrý, tak lidi, jdeme teda do obsidianu. No, obsidianu. No, teoreticky tam jdeš. Jakoby v podstatě jo, jdeme do nedru. Okej. Okay. Nechci mi říkat, ale mám tady docela dost hned těch piglinů. Jinak, proč by dal vůbec ironové boty? Abys měl nějaký iron, teda armor. Jo, takhle. A proč vlastně musím mít na sobě ten gold? No, aby po tobě nešli. Oni jakoby, jak vidí, že já mám na sobě gold. Tak si to sundej. Ne, to je dělej, sundej to. Ne. Dělej. A když si to nadám, tak už nepůjdou? No, to nevím. No tak to radši zkoušet nebudu. To jsem neskoušela nikdy. Ale to jsem jako nevěděl, že takhle novinka. Nevím, já prostě ty novinky jako nějak jako extra neskoumám, takže za to se omlouvám. Jinak beru nějaký kvarc nebo ne? Hele, toho máme celkem dost. Dobře, tak mám 3. OK. A kam půjdem? Tam už vidím gold. Mhm. Moc tady jako nevidím, kam bychom nějak extra mohli teda. Nějak to tady proskoumáme. Možná bychom mohli vzít i ten bone, jestli chceš. Hele, nejtej náhodou už ten modrý biom? Oh, Maki. Střílej. Super. Ty vogo. Tak to bylo rychlý, jo. Já mám zírám. Jo, pandr jsme dostali. Jo, máme rovnou i tu tu slzu, tak to je super. Jo, jo, měl jsi, já jsem to viděl. Ne, ten byl gunpowder. Fakt. Jo. Mi právě přijde, že to byla právě slzu. No, jaký červený biom. Jo, počkej, já si chci vzít tenhle písek. Jo, a já musím tady udělat ještě tak nějakou, no, jak to říct, nějakou cestičku, abychom věděli, kudy máme jít teda, jako. Já jsem si napsala ty. Souřadnice? Okej. Jo, a kam jsi šel? Ta jak zbyla, jak jsme ho zabili. Jo, už tě vidím. Jo, tak super. Tady máme tudy a máme tady červený biom hned vedle sebe, což je hrozně super, protože tady láva, jo. Takže já to hned zadělám. Ať když tak kdyby náhodou už budeme utíkat zpátky, tak do toho hned má nežuchnem. Myslím, že stačí? Jo. Hele, označení, jo. Tady. OK. Dobrý označení. Hele, červený biom. Tak to budeme samozřejmě těžit, Vando. Určitě, já beru houbu, aby jsme si když tak nechali vyrůst dneska u nás. Ale... Jo, já si beru krásné červené dřevo. To třeba se vlastně nespawnovalo, když jsme kopali. Že mě se spawnovaly tyhle ty světla, jak jsou tady. Hele, i modrá. Aha, tyhle ty světla, tím pádem si seber i tohle. A, no počkej, to je nějaký special block, nebo ne? Tohle? Ne. To je sousend, ne? No jasný. No, ale se ukáčem, by to bylo hezky. A že to teda všechno roste na sousendu, jenže já jsem si nevzal lopatku, no. Takže rukou. A nebo můžu dřevěným. Počkej, ale já to dělám rukou, mě ty nic nepadá, takže musíš kopat ty. Protože se to kope krumpáčem. Aha, tak mám aspoň ten dřevěný krumpáč, který můžu využít. Ach, boha lidi, jestli teď dneska házíte facepalmy, tak se vám vůbec nedivím. No, já taky ne.
bože můj. OK, tak kolik toho mám nabrát, prosím tě? Já nevím, jenom trochu, prosím tě, stačí ti jeden blok vždycky. Dobře, tak 26, no. Šma, já úplně zbožňuju tohle barevný dřevo, to je úplně boží. Jak je to červený, viď? Fialový. Počkej, co? Myslíš, že to je červený? Připadá ti tohle jako červená uhní? No, taková vínová. No. No, fialová, no. A já jsem teda čekal, že z toho je to červený dřevo. Ne. Když je takovýhle hezký červený krvavý. Jehle, tohle to světlo. Toho máme doma celkem dost. Je, tak pardon, jsem chtěl světlo. Chtěl jsi světlo. Máš je doma a ani je blbec. A nepoužívám je, co? Jo, přesně. Nedrvard blok, berem? No jasný, to je vlastně, jak to říct, něco jako listí. No jasně, no, je to prostě z těch nedrvardů a tak jako, tak či tak to beru, mám 6, no. Dobře. Ničemu to asi nějak, jestli to používat stejně nebudem, ale tak nevadí. Pozor, tamhle prase. Jo, bacha, budou točit. Právě, to je jasný. Vlastně to už známe, že jo, to jsme pěstovali, řekněme. Jo. Přesně tak. Který jsme teda... Počkej, to je mrňavý prasátko. To je Mimi. Ježiš, jo. Je, už jde. Krchte. Počkej, on mi nedává žádný damage. Kam zales? Tady, já ty zvuky. Ale tady jakoby, když se tak vezme, tak tady to je všechno zastavený, že jakoby dál se nedostaneš. Takže když už, tak jestli budem chtít jít někam dál, tak se musíme stejně kopat. Mamo, a nic mě nevypadlo, škoda. No, tak je malý. Hele, vrátíme se teda zpátky. Já si myslím, že bychom mohli jít tam, co jsme šli jako na tu druhou stranu, ne tady ne, pojď sem. Protože tady mně přišlo, že byla právě nějaká ta modrá obloha, že tam nejspíš asi bude modrý ten biom, víš? Možný to je. Vidíš to sama? Vidíš, jak sem přijdeš? Jo, jako z modrá, ano. Ale nechápu proč? By the way, to je taky nějaký jiný blok, nebo co to je? No jasný, na tom máš ten modrý, to modrý soul, ten. Soil. To už mám. Tak dobrý, pozor, maky hlavně nespadni, jo. Jo. Takže by to bylo pod náma? Nevím. Těžko říct, no. Ale padat se mi dolů moc teda jako nechce, když, no, tady by to trošičku možná šlo. Ty se kopeš? Daj pozor, pod tebou je maky džuzna, jo. Až ji uvidím, tak ji uvidím. Dobře, už ji vidíš? No jasný. Já si má říkám, maky už ji uviděla. Ne, proč jsem slyšel nějaký teďko divný zvuky? Tady jsou divný zvuky. To jsou ty nový, takový ty, jak třeba když seš v nějaký průrvě. No. Tak jak se ti dělají takový ty divný zvuky. Já nevím, jak se to jmenuje. No, rozumím ti. Jak tamhle koukám, ve vodě je taková, to ve vodě, v hlavě, je taková ta, takový to monstrum. Jež má gáz zase někde, takže beru si luk. Slyším ho ale nahoře někde, za náma. Pozor, gáz, přímo před náma, pozor. Pozor, počká, jdu dolů. Hele, zabiju skeletonat, vypadni, prosím tě, no. Tamhle gást. Maky! Já jsem spadla, protože jsem tam neviděla. A kam, do lávy? Ne. Už jsem se lek. Že tam láva pod náma nebyla. Jo, vůbec co? Dobře, tak já ty věci seberu, jo? Jo. A myslím si, že tady někde ten gás asi nejspíš bude, no. Ještě další. Jo, je. Odkuď? Přímo na spawnu. Jako vážně zas. Ale pohodám. Jo. Ještě máš i diamantový meč? No jasný, já jsem nějaký bečko. A že mě ho nedáš? No tak já potřebuji je, mohli jsme mít slzu, ale spadla do lavy. Nevadí, já jsem tam toho gásta taky zabil na dálku a mně přišlo, že taky z něho padla slza, no. Chceš portnout? Ne, dobrý, já už tam jdu. A jde za mnou skeleton. Ty následuje, ne? No jasný. Tvůj novej kamoš. Si piš, právě já jsem spadla tudy. Můžeš mi dávat dřevo a zabít ho. Nech mojí maky. Dobrý. Je další luk? Pojď sem ty, zmetku. Dobrý. Další šípy? Díky. OK, takže maky. Tohle je tvoje... A to je všechno. Ne. Tohle to ti dám všechno, diamantový krumpač, tohleto, luk, abys měla teda nějaké šípy, nic asi zapalovač. Dobře, jo, tohleto. Jídlo už máš. Já chci ty koláče. Ty mě nemůžeš nechat? Ne. Všechno? Jo, asi řekněme, že jo. Jo, já jsem teda, co ten luk jsem sebral, tak, počkej, já mám dva luky. Jaký máš luk? Máš vylepšený? Ne, mám 3/4. Ti spadnou z nějakého toho ocasníka, co si teďka zabil. No, já ho úplně totálně novej. Ještě jeden. Já úplně nesnažím, proč jsme si neudělali to, ten štít. No, nás to asi nenapadlo, no trošičku. Mě jo. Mě ne. Já jsem se na to vzpomínal, že když jsme tady. A byli mrtvej. Proč vždycky jdou po mně? Jdeš první, víš? Teďko půjdu po mně, uvidíš. Ty stále modrý biom teda nemůžem najít, to je celkem docela na prd. A ty zvuky jsou fakt hrozně divný. Tě tady si má aspoň na farmě ty šípy, viď? A jinak koukám tady, to je ten Blackstone? Asi jo, tak jo, jsem viděla. Vypadá to na to? Ne, to je bazalt.
No vidíš, jsou nahoře, nebo tamhle by se mi dělal taky nějaký takový pilíř v podstatě. Ještě bychom teda mohli někde najít samozřejmě takovou tuto ancient debris, aby jsme teda mohli když tak raidovat ty pigliny a... Zatím nic. Zatím nic, no. Sebrat nějaký loot pěkně od nich. Já pak když tak budu asi v offscreenu bych asi kopala u nás. Tam nějak bych udělala nějakou džuznu někam. Jak to prohledávala, no jasný, do země, nezemě, do středu země bych se dostala, to jo. No, ještě se mrknem teda tady tudy a tamhle jsou teda takový ty malinkatý zvířátka, vidíš, je ty červený. No. A co to je vůbec za stvoření? Já to neznám vůbec. No, ono to je, k čemu bych ti to přijel, ne? Něco jako, nevím, já, co jak tak jako, parase to vypadá. Já možná si říkám, že jsem někde slyšel, že možná na to můžete jezdit na lávě. Jo, asi to je možný. Ale nevím, co je na tom pravda, no. Když tak ty máš bloky. Hned tam něco šoupnu, co tam dáme, ty mosy cobblestone třeba? No třeba. Ok, pozor, a ti neschodím. Tak, hezky si uděláme cestičku. A chci vzít ty lava bloky? Ne, těch máme taky doma host, hodně. Dobrý, můžem. Hele, tak chceš k tomu zajít? Jak to bude reagovat na nás? No to na mě kouká. No ono tohle myslím, že je taky jako mírumilovný, že dokud nezačneš útočit, tak ti to nic neudělá. Ok. Nebo tak... začni útočit a uvidíš. Ne. Zatím to necháme, lidi, napište nám do komentářů, co to tady to stvoření dělá, protože mě by to fakt strašně zajímalo, ale nechci si to v fulzovkách nějak extra spoilovat tím, že bych si to někde nacházel. Takže radši spíš nechám, ať nám to když tak můžete krásně vysvětlit. Jinak zatím teda, abychom se přiznali, moc toho teda jako nemůžem najít. Jo, něco extra. Třeba ani ten modrý biom jsme zatím nenašli. Teda jako maky nechci říkat, ale mi přijde, že se tady začínáme docela ztrácet, nepřijde ti? Jo, tak ono to je takový zmatečný. Trošičku jako jo, no. Jinak tamhle mi přijde, že ježišmarja, to je to, jak jsme teďkom tom mluvili a má na sobě mimino. Má ho na hlavě prostě. Ježiši. To je cool. Dobře, hele, já to možná vidím asi spíš na to, že se asi vrátíme domů. Přece jenom okay. Z toho důvodu, že tady fakt jako nemůžeme zatím vůbec nic najít. A když tak si v offscreenu teda uděláme nějakou cestičku někam, co bychom třeba mohli prohledat někdy příště, pokud samozřejmě něco najdem. A no, jakože uvidíme, no. Uvidíme co a jak. A tak nějak trošičku tím přemýšlím, že možná lidi to asi spíš ukončíme už možná i tady, protože teďko bude hlavně pro nás, jako aby jsme se vůbec dostali domů. Takže jo, pokud se vám videjko líbilo, hoďte určitě like. A jestli chcete další pokračování z Netheru, kdybychom třeba útočili právě na ten na tu základnu, tak by to bylo celkem fajn, jak pak na tady má ty souřadky. Tak pokud to chcete, napište nám do komentářů a my se ještě uvidíme někdy příště. Zatím, čus! Čus!